Taky já vás vítám zpátky na svém kanále. Dneska je neděle 12. prosince a já jsem vzala do ruky foťák a dneska si společně upečeme cukroví. Já už jsem si teda předpřipravila těsta, ale určitě vám řeknu recepty na ty těsta, protože oni musí odpočívat 24 hodin a to bychom se tady zbytečně zdržovali, takže mám je předpřipravené a teď tady mám dvě hnedka vytažené. Nazlinka už se mi tady naklání, že chce být ve videu, že? Papa, děláš jim pápa. Tak vidíte, Nazlinka vám dělá i pápa. Už si na tu kameru prostě zvykla. Je to součást našeho života. Tak doufám, že mě jednou neseřve, že byla na sociálních sítích. Je to téma, které teďka asi úplně nejvíce řeším. A co se týče ochrany jejího soukromí a tady toto, že jsem vás až moc v některých věcech pustila k nám domů. Takže to teďka hodně řeším. Každopádně teda, jak vidíte, do ruky jsem ten foťák vzala a jdu natáčet. No a je ráno, Nazlinka dneska teda spínkala do 8:30, úplně. Dneska jsem stávala dřív než ty, že? Ano, taky si to chtěla říct, že? Takže jsem se úplně nádherně vyspala. Já už jsem původně chtěla natáčet včera, ale já jsem byla tak strašně unavená. Já jsem totiž chtěla začít péct včera večer. Ale já jsem byla tak strašně unavená, protože večer předtím jsme šli spát až o 11:30. Nazlinka se prostě rozhodla, že vstane v 10 a nebude chtít spínkat, takže jsem byla včera strašně unavená a šla jsem brzy spát, což se vyplatilo, protože malá spala teda dlouho a já jsem úplně nádherně vyspaná. Každopádně na mě něco leze, není mi úplně nejlíp, jak vidíte, tak jsem si prostě ani nenamalovala, mám na sebe jenom krem a labelo. No a já se furt dívám ven, já se omlouvám, ale je tam krásně, takže určitě půjdeme dneska i na procházku s Nazlinkou. Teďka s ní chodím dvakrát denně. Včera jsme byli ráno spínkat v kočárku a pak večeru jsme byli v kočárku a byli jsme se podívat na vánoční stromeček a bylo to strašně hezké, jak svítilo a to. Tak možná, že i proto Nazlinka tak krásně spínkala, protože byla úplně vyvětraná. A večer vlastně já jí otvírám ještě okno a nechávám jí ho otevřené, než já jdu spát, takže má krásný čerstvý vzdoušek. No a nebudem se tady vykecávat, já půjdu na Zlinku umýt, vyčistíme zobky a převleču jí a pustíme se teda do toho pečení. Budeš mi pomáhat? Pápa, udělej teta, teta se dívá na video, udělej tetě, pápa! No, pápa, ty jsi šikovná. Tak, no a já jdu teda očistit, ona vám to pápa bude dělat určitě dneska celý den. Teď vám musím říct takovou vtipnou historku, která se právě teďka stala při převlíkání malé. A já jsem malou převlíkala normálně na komodě, že v tom Mojžíšovém košíku a už měla přebalenou plínu, všechno a teďka jsem otevřela šuplík s oblečením, že se podívám po bílém bodičku a ona se nahla a celé to čisté prádlo tam poblila. Takže jsem to musela celé vyndat a musím to jít dát prát. Že jo, Kelišova? Keliška? No, takže jenom taková vtipná historka, která se nám právě teďka stala. Nazlinka je teda převlečená a máme novou čelenku. Hele, Keliška, otoč se. Nazlinko. Nazli. Dívejte, jak jí sluší. No jo, máš novou čelenku, že? A má teda bílé bodičko a tady tyhle sukinku. A strašně jí to všechno sluší. Počkej, maminka ti zastrčí ještě lísteček. Takže dnešní outfit mé dcery. No a já jsem úplně normálně v domácím. V tom nejpohodlnějším napečení, co si můžu zaprasit. Protože jdeme péct cukroví. A tak. Že? Jo. Každopádně ty čelenky máme ze stránky babuleta.cz. Oni mají teďka i mašle. Já vám to tady všechno napíšu zase. A
jsou úplně naprosto dokonalé. Ještě tam mám jednu takovou bežovou oversize a dvě takovou jednu bílou a jednu červenou. Všechno uvidíte postupně na Instagramu. Takže kdo mě ještě nesleduje na Instagramu, tak mě určitě sledujte. A opět vítám tady nové. Zase to o něco porostlo na mém kanále. A už tady nebudeme dál kecat a pustíme se teda do toho pečení. Já doufám, že to s nazlinkou nějak zvládneme. Takže mám tady teďka takhle dvě těsta. Jedno mám sádlové kolečka a linecké čokoládové, protože já mám ráda čokoládové linecké, ne klasické bílé. Nazlinko, nezavírej maminku. No, tam mám ještě koš prádla, vlastně, co jsem prála včera, takže to musím ještě dneska ožehlit. Každopádně vraťme se teda k těmhle dvou receptům. No a začneme asi těma sádlovýma kolečkama. Takže na sádlové kolečka potřebujete 150 gramů sádla, 200 gramů cukru, 150 gramů hladké mouky a 60 gramů kakaa. Všechno smícháte a máte z toho tady tohle těsto. Říkáte si sádlo, sádlové kolečka, je to fakt výborné, nemusíte se absolutně vůbec bát. No a na to linecké, na zlínko nezavírej maminku, na to linecké budete potřebovat 210 gramů hladké mouky, 70 gramů cukru, 2 lžíce kaka, 140 gramů másla a nebo hery, ale já dávám máslo, mě hera moc nechutná v cukroví. Jeden žloutek, citronovou kůru, marmeládu nebo nutelu a pokud někdo chce, tak čokoládu na vaření, samozřejmě a 2 lžíce toho másla, ale já teda to dělám tak, že já tam dám jenom nutelu a tím to pro mě hasne, už tak je tam dost cukru a všeho a tak. No a aby toho nebylo málo, tak vás pozvu teďka do mé lednice. A tady máme ještě další dvě, které budeme dělat. Tady toto je teda vanilkové rohlíčky a tohle jsou medvědí ťapky. My tomu říkáme pracky u nás. Každopádně ty vanilkové rohlíčky budu dělat ještě jedno těsto, protože to se u nás jí ve velkém, teda já to jím ve velkém. Takže tady toto. No a co pak ještě budeme dělat? Pak bych si s váma chtěla ještě udělat teda pařížské rohlíčky. Je to vlastně recept mojí prababičky. A ona teda, když pekla vždycky, tak to stálo za to a ty pařížské rohlíčky měla vždycky úplně vymazlené, nádherné a hrozně chutné. A kdo mě sleduje už další dobu, tak ví, že já už jsem je zkoušela. Zkoušela jsem je dvakrát, jednou se mi napůl povedly. Minulý rok jsem to musela celé vyhodit, protože jsem měla blbě namleté ořechy, takže mi to zacpalo ten sáček na to dělání právě a nešlo vůbec nic s tím udělat. Ale letos jsem si řekla, že mám krásně namleté ořechy, mám jich dost. A včera jsem se o tom bavila i s mojí babičkou a babička by taky strašně chtěla je ochutnat, takže jsem si řekla, že je udělám a dokonce je udělám i s tím krémem. Ale na to si dám čas, to je práce opravdu jakože na celý den, aby to bylo opravdu vymazlené a to jsem si šlehat ručně a všechno uvidíte teda. A všechno spolu zvládneme, kam ty lezeš, co? Ahoj, lásko, papa zase. No a utvořila se jí tady modřina a já absolutně nevím, z čeho tu modřinu má Bobánek, ale takovou modřinu tady má. Nevím. Je pravda, že ona když si den šla, nevyšla jí ruka a spadla jakože na to, na líčko, takže by z toho to měla asi, nevím. Každopádně vraťme se zpátky k tomu, je to linecké? Já vůbec nevím, co jsem tady teďka říkala, že to je. Ale já to nebudu. Já ten recept tady mám. Pařížské rohlíčky. Mám je tady. A ty pařížské rohlíčky si teda společně uděláme, ale to si uděláme určitě v jiném vlogu, protože tenhle už bude tak sám o sobě strašně dlouhý. Ale těším se, hrozně se na to těším. A je tady spoustu. Tady jsou nějaké ořechové rohlíčky nafouklé, kopečky kakaové, trubičky a právě ty pařížské rohlíčky a to jsou všechno recepty prababičky, která tady bohužel už s náma není a
Vždycky ty Vánoce jsme s ní slavili tady, nebo po Vánocích vlastně vždycky přijela a bylo to takové hezké, byla to taková tradice. A hrozně to chybí, tady toto. Takže tak. No a nebudem to dál kecávat, pustíme se do toho a první, co jdeme dělat, budou teda sádlové kolečka. Sádlové kolečka už máme hotové, tohle na nich naprosto miluju, že za 10 minut máte hotovo. Troubu jsem si rozehřála teda na 180 stupňů a teďka si musím jít rošlehat žloutky, protože vlastně jak to vyndáte horké, tak do těch dírek, jak jsem vám ukazovala, já vám je ukážu ještě jednou, tady takhle zblízka, tak do nich se vlévá syrový žloutek, až po upečení, teda v troubě. A musí do horkého, aby se ten žloutek jako dodělal v tom. Takže teďka si to jdu přichystat ty žloutky, asi dám zatím dva a uvidím, když tak přidám, možná dám radši jeden a když tak potom přidám druhý. No a pak si půjdu na chvilinku hrát s Nazlinkou a vrhnu se na Linecké a odpoledne potom, odpoledne nebo možná až večer, budeme dělat teda vanilkové rohlíčky a pracky, protože chci se trošičku věnovat i malé, navíc tady chuděrka sama hrála. Dívejte, jak si hraje s mojím telefonem, jo? Kelišová? To je elektřina. A můj mobil. Ne, na zlínku. Ne. Dobře. A já jsem prosím teď zjistila, že mám jenom dvě vajíčka, takže to prosím musí vyjít a... Musí. Ano. Musí to vyjít, jinak... Jinak prostě budou některé bez žloutku. Budeš potřebovat, už je čas jít do postýlky. Bala, bale! Pojď! A jsme doma. Tady jsi. Ukážeme Balabalovi, co jsme našli. Počkej. Hele, pando, je musle. Co to pokoče je, budžetko? Líbí se mi tahle. A tahle se mi líbí nejvíc. Tu jsem našel. Je moje. Yeah! Jedna pro mě, jedna pro tebe. Potřebujeme červenou. Dáš mi červenou? Ukaž, dej. A jedna pro mě. Pojď. Děj bác. Přesně jako moře. Možná, že moře uslyšíte. Hlupáci chlape. Slyším moře. Pat? Můžu si to taky poslechnout? Jasně. Taky ho slyším. Maminka ti pomůže, pojď. Pojďme si hrát na schovávanou. No a tady pojď. Jenom jednu hru. Tak jen jednu hru. Yeah! Na. Jedna. Dva.
8, ano. 4, ano tam. 5, Zkusíš to tam dát? 7, 8, 9, 10. Jééé, good job! Padově schovává nás skvěle. Už vím. Tady. Není tady. Paleček. Nazlinko, kde je auto? Auto, brm, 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 brm. Ano, lásko, správně. Nazlinko, a kde je rybička? Rybička? Kde je rybička, lásko? Rybička? Ano, správně. Tak, Nazlinko, kde je kráva? Bú. Kde je kráva? Bú, bú. Ano, je. Ty jsi šikulka. Nazlinko, kde je ovečka? Bé, bé. Kde je ovečka? Bé, bé. Tak, je, yeah, mamka cukla rukou. Nazlinko, a kde je kačenka? Kač, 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 kač. Kačenka? Kač, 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 kač. Kde je kačenka? Kač, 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 kač. Kačenka? Kačenka? To není kačenka, to je motýl. To je motýl, tak zkusíme ještě jednou. Nazlinko, kde je kačenka? Kač, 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 kač. Já vím, že ty to víš. Kde je kačenka? Kač, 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 kač. Kačenka? Ne, tebe zajímá to, co není. To, co nevíš, že? Kde je kačenka? Kač, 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 kač. Tak, správně. Ty jsi šikulka, no ty jsi to zvládla celé zase. No, zase jsi ty celé zvládla. Kotalí se ze dvora. Takhle velká brambora. Neviděla, neslyšela, že na ní padá závora. Kam koukáš ty, závoro? Na tebe, ty bramboro. Kdyby tudy projel vlak, byl by z tebe bramborák. Kdyby tudy projel vláček, byl by z tebe bramboráček. Šikulka! Tak Nazlinka mi šla právě teďka spínkat, absolutně to nechápu, dneska je prostě uspínkaná, chtěla jít, tak jsem jí dala a zkoušela jsem tady s ní dělat trošičku toho lineckého, bylo to strašně vtipné, ale máme i fotky a takovou tu první památku a jsem strašně ráda, že jsem si to mohla i natočit, jako takhle zdokumentovat a mít to tady na YouTube a sdílet to s váma. A já jdu rychle vyndat poslední, teda ty volské oka, sedlové kolečka. A jdu do nich nalít ten žloutek a zbalit to do krabice a jdeme teda dodělat to linecké. Já už mám jedno linecké teda hotové, upekli jsme teda dva druhy a já se omlouvám, že šeptám, ale ta nazlinečka teda se fakt spínka.
Teďka se mi peče další várka, ještě se to musí poslepovat a další teďka druh dělat nakonec nebudu, jsem se rozhodla, protože jsem úplně vytěsnila to, že musím uvařit nějaký oběd, musím tady uklidit hračky, které jsme tady s Nazlinkou vytáhli a vyžehlit tady ty utěrky. No a odpoledne právě chceme, už je 12:15, to strašně rychle utíká. A odpoledne chceme jít do kočárku, potřebuji do Penny zajít právě pro vajíčka, ať máme doma a pak vlastně pec to cukroví, ty rohlíčky, ty pracky, to dá více práce, proto jsem si to nechávala na večer. No, takže já to tady jdu teďka uklidit a jdu uvařit nějakou asi polívku, něco rychlého, ať máme do bříška. To jsou moje vlasy, naší země. Vlasy se nepepaj. Však je to hodná dcera. Ten člověk sice nemá hezkou tvář, ale má pěkný tvář. Něco mi říká, že s ním slečna bude šťastná. Yeah! Ještě je čas. Řekneš-li ne, já ti to vyčítat nebudu. To je divná dítě. K tomu člověku necítím lásky. Nic mě nemám strach. Ty jsi šikovná. Nic mi připadá tak známý. Počkej, neskakej, neskakej. Počkej. Šerte! Šerte, prosím tě, ukaž se! Co si přeješ, švagře? Šerte, vezmi si zpátky všechna svoje kouzla. Jenom stoj! Co z toho mám, že jsi mi to pomohl k Julince, když ji naháním růzu? Dobře, Petře. Ve chvíli, kdy ti Julinka podá ruku. Už je okupkaná a spínka, je něco kolem 7:00, já už mám poděláno, ještě mi pere pračka a pustíme se teda do pečení, ještě si půjdu rychle udělat nějaké jídlo nebo umřu hlady. Každopádně já jsem vám chtěla ještě ukázat jednu věc, kterou jsem si pořídila jako dekoraci vánoční. Za chvilinku zhasnu světlo, abyste to viděli. A je to takový ten svícen na to okno, já jsem potom to užila už strašně dlouho a našla jsem to teda v Hornbachu za nějakých 264 korun, myslím. Ale vím, že teď to měli v Penny za 200,
kolem 250 korun. Vím, že to bylo méně jak 250. No, takže já vám to ukážu, půjdu si rychle udělat jídlo a jdeme na to, ať to máme už hotové. Takže takhle to na tom okně vypadá a je to prostě úplně naprosto, naprosto nádherné. Já jsem z toho uneštěná, vzala jsem si ten přírodní a je to prostě strašně to, tu kuchyň z útulní. A pak jsem si v Pepku ještě koupila tady takovéhle vánoční ubrousky. A z druhé strany mám takovéhle stromečky. A jak ta kamera zase nechce zaostřovat, tak to je těžko. Tak a teď tady teda máme vanilkové rohlíčky a ty pracky. Na vanilkové rohlíčky budete potřebovat 280 g mouky, 210 g másla, 100 g ořechů, já dávám vlašáku, 40 g cukru a 2 žloutky. Tím to hasne. A pracky, tady mám dva ty recepty. Jeden od prababičky a jeden od mojí babičky. A já teda tady tohle jsem dělala podle mojí babičky a tady na tohle potřebujete. Já jsem tady dělala z poloviční dávky, ale když chcete dělat celou dávku, tak 210 g másla, 270 g hrubé mouky, 100 g ořechu, 160 g cukru, mletou skořici, pak 30 g kaká, kůra. A teď jsem tady to, že jsem tam nedala šťavu z citronu. No, takže kůru a šťavu z citronu, hřebíčky 4 a 2 žloutky. No, tak doufám, že ty pracky budou dobré i bez citronové šťávy, teda je tam citronová kůra, tak snad to. No a první, do čeho zapustíme, jsou moje a to je moje nejoblíbenější vánoční cukroví a tím jsou teda vanilkové rohlíčky. Já doufám, že se vám video líbilo a ještě jednou se omlouvám za to, že jsem tak přerušila ty vlogmas, ale prostě jsem to nezvládala, nedávala jsem to a obdivuju všechny, co to zvládají a dávají. Každopádně já se teda tady s váma rozloučím, mějte se krásně a teda pokud se vám video líbilo, určitě mě podpořte lajkem, odběrem nebo nějakým komentářem, určitě mě sledujte na Instagramu, teď tam přidávám fotky i několikrát za den a mějte se krásně, uvidíme se u dalšího videa. Ahoj!